Ahoj, já jsem Maki a vítám zase dalšího Robaxu tady s Vendou. Šus. Sice tady Venda není, ale dneska budeme utíkat tady z domečku pro panenky, nejdřív než jsem chtěla sformulovat nějakou tu větu. Budeme tady teda utíkat z domečku pro panenky, to bude spíš asi pro holky, jestli jste měli nějaký domeček pro panenky, tak si myslím, že se tam uvidíte. Já ho třeba myslím, že nikdy neměla, ale máme tady kacenu. Jako ten pokoj, to je obecně jako pokoj teďka, že jo? Tak vypadá mega luxusně. Já jsem asi jediný, když jsem dělala domeček pro panenky, tak bylo vždycky na Vánoce z vánočního stromečku, jo? Jednotlivý patra stromečku byly různý bejváky pro panenky. Jako fakt? Jako fakt. Dobře. A nebyla jsem v tom sama, ségra se vždycky přidala. Respektive to dělala hlavně ona. No to je jedno, jdeme dál. Ta má hezký počítač, hele, to vypadá jako klávesnice s myší, teda myš už ne, tu mám černou. No nevím. Okay. jdeme dál. Jasný, tady máme něco za Robuxy. Vypadá úplně luxusně teda, jak je to udělaný. Takže počkej, come all, visit the spectacular darling and her dollhouse. No. Jo, takže podle mě ta darling, ta bude eventuálně asi proti nám, už to úplně vidím. Darling. To je takový, ještě takový jako pak jakože temný jméno, že jo? Darling. To je takový jako Darla. Zlatíčko. Darla. Hele, počkej, nemůžeme jít nahoru? Pojď nahoru. Počkej, máme tady ještě sport. Kuchynic moc, hezký stoleček, tohle je mega cute. To je mega cute. My musíme jít nahoru nebo dolů? Jo, dolů. Máme jít dolů, tak pojď se kouknout nahoru ještě. Je, to je hezký. A kde má záchod? No, víš, v některých rodinách se, když se koupeš... Tak to rovnou nepustíš, chápu. No. Jdeme dál, nebudeme nad tím polemizovat. O! Co je? Okej. Mně to přišlo, kdyby se sleknul toho, že padáš dolů. No já jsem nevěděl, že máme padat dolů, víš? Joha. Hej, tohle vypadá tak, teda... Jestli to má být sklep, tak má dost velký sklep a hodně místností, ale sakra, kam to zase jdeme dolů? My jsme se propadli, jak kdyby Alenka v říši divů mě přijde. V životě jsem to neviděla, takže teďka pokud mě tam ukamenujete, že jsem to v životě neviděla, tak sorry, opravdu jsem to nikdy neviděla. Ty Maki nikdy neviděla Alenku, to je hrozný. Ne, ale vím, o čem to je jako v knižní podobě, jo, ne jako jak to vypadá v hraný, ale ani jsem to nikdy nečetla. Okej, okay. No prostě holka se propadne do králičí nory a čau. Proč zrovna králičí nora, to jsem nikdy nepochopila. Já taky ne, a když to je jedno. Jsou tam vůbec ty králíci aspoň? No, myslím si, že jeden jenom. A, tak to je trpný. Tamhle králíky. Tak tady jsou plyšový, no. Tady jsou plyšový králíci a medvíďata. Medvíďata. Máme tady zajímavý druh lávy. Vypadá to trochu jak i rozpuštěná čokoláda, teda trošku červeným barvivem. Já chtěl říct, že káva. Tak je dost možný. A hezký dárečky, to je mega cute. Ježiš, tak to je dobrá atmoška. Víď, jako jak hodně to má jako atmosféru, jak prostě fakt, jak něco roztomilýho, já nevím, jak to popsat, třeba no. Třeba čajový dýchanek, v životě jsem to taky nedělala, jo. To mi přišla hrozná hovadina, vždycky, když jsem to viděla v nějakým americkém filmu, že děti dělají čajový dýchánky, vtf, koho to sakra napadne. Jo, no, hele, koukej fakt na to. Oh můj bože, to je. Kdybychom se propadli do jiného světa. Víte, co mi to připomene? Vy to asi znát nebudete, jo? Spíš děti staršího ročníku vysměje. Ale možná si pamatujete na to z jednoho dílu Sims nových, kdy Homer se propadne do svého snu ohledně čokolády a má tam čokoládový králíky. A je to vlastně i hra, jo? Nevím teď, jak se to jmenuje, ale je to Simpsonovská hra, kde jste právě v tom světě a Homer se tam může proměnit a je tlustej. The Simpsons game. Jenom jo, jenom tak vidíte. A ještě tam tak jako zpívá jako tu písničku, já ji neumím, jo, chápám se, že si na ní nespomenu. Ale přesně to je ono, takový ten svět, čokoládový svět. Jo, vypadá to parádně teda, ne, že ne, jo. Fakt, teď si s tím někdo dal práci, teda ne, že ne. Jak svint, jo, ale fakt na féra, ještě si tady představíte ty králíky čokoládový, ještě jak mu tam ukousne ten... to ucho, nebo celou hlavu možná, ani bych se nedívala. Jo. Boha, jinak... jo, a sní tam psa. Zní to divně, ale ukousem mu hřbet. Co? To už ani nevím. Jinak já jsem si vzpomněl na to, že vlastně tohoto obíčko, nebo to ten escape, nám vlastně doporučila Iris. To je pravda.
Takže vlastně zapomněli říkám. Říct. Nezapomněli. Nějak ne, ty jsi řekla? Ne, mě to ani nenapadlo, abych to řekla. Aha, ok, no. Dobrý, sorry. No. Jinak máme tady asi už tu Darling alias Darlu, kterou jsme pojmenovali. Ježiš, tak ta je divná. Ty vlasy jsou cool, ty šaty taky. A noha je ten obličej, co já to je? Já si jenom říkám, kde já jsem sakra už takovýhle ty vlasy viděl. Já vím, taková ta anime holka, jak zpívá, víš, koho myslím? Jo, a Hatsune anime... Miku, jo. No. Počkej, jenom jsme zase v tom baráku. A jo, počkej, já si vyfotím. Ona očividně na nás tady čeká. Jo, je to úplně ten stejný zase bez záchodu. To vypadá jako kdybychom se jakoby propadli jakoby do jejího světa. Jako a tenhle ten celý barák je jí. Jak kdyby ona kopčila tu naši panenku. No, jako jo, no. Jako v podstatě. A oh, prostě. Počkej, to je něco napsáno. Darling's hide and seek game. Find three buttons to open the door. Takže tři buttony. Budeme chodit spolu? Ne. Ale tady mám jeden. No právě jakoby, aby každý vždycky nenašel nějaký ten daný button. Už slezla to dolů. Sletěla, nebo jak to mám nazvat. No prdele. Hned začne zdrhat. Ale jako děsivá, teda nebudu lhát, jak se spustila. No to jo, ale ona se tam hned zjevila, hned mi ubrala. Aha, a my se tady můžeme schovat v koupelně. Já mám druhý teda button už. Já už mám taky druhej. My tady, tam vidím třetí. Okej. Jdeme. Vidím třetí a ty se tam můžeš i vlastně schovat přední, ale ono to není tak těžký, jakože když jdete furt v kuse, jako držíte dvojitý a jenom pohybujete myší, takže si myslím si, že vás ani jako nemůže ani dostihnout. Ani nevím, kde je teď. Já nevím, někde za mnou. Jo, vidíte to? Už jsem ji teďko něco slyšel, ale nevidím ji furt, je to divný. Do, a zase se propadáme někam. Dívím se, že jsme se o něco neotřískli, protože co si budeme, jsme tam propadali věd. Tma, a jak teďka tohle máme? Přes roh. Jako... Přes roh. Já se svezu. Ty se svezeš, vážně? Ok, no, já jsem se přes roh a chcípnu se mnou. Tak jo, já se taky svezu teda, no, co mám s tebou dělat. Jako já si bych to taky přelejzla, protože jsem nebyla si jistá, jestli tohle bude fungovat, ale funguje, takže dobrý. Jdeme na takovým malým ruským kole, když se to tak vezme. Ne! Dobře, no tak jsem umřel. A Benda očividně nepřežil, takže mám čekat. Tady lítají půl měsíce. Kurně, já se to vykašlu. Tady budu chcípat asi já, protože vím, pamatuju si, že už jsme to párkrát nějakým obíčku escape měli a já jsem tak trochu jako furt chcípala. Okay. Ale tady to zbádám. A ještě teda tam a ten jeden. A pak tam ještě jeden máme, dobrý. Ale vychází to přesně, že jsem nějak asi začala skákat, nebo respektive jsem na to stoupla v nějaký dobrý čas, kdy mi to tam jakože přímo sedělo do těch skoků, že jsem se nemusela zastavovat. Ty půl měsíce vypadají opravdu kouzelně. Já už jsem teďku tady jaký úplně. Jo, ta atmosféra i ty kytky, i když jsou to jako klasický kytky, tak mi připraje, kdyby to byly kytky, jak, já nevím, třeba nějaký noční nebo něco takového, kudy poletíš tudy. Okej, okay, tak to už jdu tudy. Teďka bych to možná mohla stýt. Dobrý par. Oh, a tady máme balónky a jak s hvězdama v mracích, nebo aspoň to tak vypadá. Čeká, kde seš? Ty jsi tam daleko až. No, když pohodě, já už teďka tady na tebe počkám, takhle. Já si pár říkám, ale teda docela dost mě štve, jak se to točí furt, já furt to nedává. Jo, je to takový, no, nemoc sympatický, není to, jak to říct, procházka růžovým sadem, jo, že prostě tam máte ty překážky, když se to jenom točí, ale furt je to překážka. Mně spíš jde po to, že nevím, na co se mám soustředit dřív, když se to točí, prostě to je napěst. Dobrý, teďka snad skočíme někam, kde to už bude vypadat zase jinak a lépe. Moje postavička se zastavila uprostřed. Ježiši, bachám až tady půl měsíce a díry. Tohoto je v podstatě to samé, když jsme spadli taky dolů, že jo? Tak tohoto je úplně jedna ta samá lokace zase. Jo, akorát bacha, teďka se... Dobře, tam nedoskočíme, takže tady budeme muset přes tohle. Přes tohle. Jo, přes gauč. Jo. To je hustý, jak to tě nenapadne prostě. To je pravda, dá se říct, že tady můžeš jít vlastně více cestama, to zase ne. Ale musíte asi hledat, je to takhle, musíš hledat cestu, jak přesně fakt máš jít. Piano. Škoda, že nehraje, přesně teď jsem to chtěla taky říct. Myslím, že přesně tam, kam by si stoupla, tak by to jinak hrálo. To bylo jo. Cool, no. Ne, hrnek podělanej! Super, no, hrnek se otáčel. Jsem vzal, že si do něj spadnul.
Dobrý. No právě, a on se otáčel. Jaj, my jsme teda tady a budeme tady mít asi nějaký boss battle a cutscenu. Takže už jsme na konci, a jo. Mm-hmm. Ten smích byl zajímavý a máme, co po ní budeme házet? No, já jsem čekal, že po ní budeme házet něco jiného než jenom tohleto. Počkej, co ona to ale to dává dolů? Jo, ono to padá. Jo, a nějaký dortíky. A ona je vyndává z nějakého, z čeho to vyndává? Ježíš, to je cool. Pardon, teďka nebojuju, ale dělá to teda hrozný zvuky. Jsou nějaký ty marshmallowy? Jo, něco takového, jo, trochu. Okej, okay, a to je hustý stejně. Jak používá jenom ten jeden, v podstatě jeden culík, ten druhý nepoužívá. Vlastně, když se to tak vezme, v levém culíku nemá takovou sílu jako v tom pravém. A počkej, ona já nás chytla. Porazil. Ona nás já už jsem jí porazil, no. Ona nás pohladila. Až uvidíš, jak umřela. Jako vážně, lidi propíchali nám ty vlasy. No, jo no. Ježiši, pár, tak co to je to na konci? Vážně tam někdo dal ptačí stanec? Dobrý no, tak... Přesně takovýhle vyzvánění úplně nesnáším, ale jednu dobu to strašně frčelo, že to měl snad každej. Já teda... To je pravda, ne, to si taky já pamatuju. Já ne, ale vím, že jsem si to od někoho jako mě poslala přes Bluetooth, že jo, v té době ještě. A nebo taky to volá nějaká slepice. Ne, to ne, spíš jako volá ti maminka, zvedni to. Asi něco potřebuje, aha, něco takovýho. Dobře, tak já jsem naštěvný. Je někdo na drátě, já to nechci zpívat, jo, že většinou zpívám, ale nechci tohle zpívat. Když někdo volá, jak je to? Miláček je právě na drátě, má něco na srdci a proto volá. Už to ani neznám. Je to jako fakt, to šlo za mě hodně a my jsme teda zvítězili moje postavička a teďka jsme asi v baráku teda té holky, která měla tu panenku, jestli to chápu dobře. Vypadá to na to, ale no. Ale teďka, teoreticky, ta panenka, to co proti nám šlo, tak to možná byla ta panenka, jí panenka, ale nějaká jiná panenka. Nevím. Nevím, nebudu radši nad tím popřemýšlet, chápeme se. Já doufám, že se vám to líbilo, je to cool, zahrajte si to, bude to mít v popisku videa, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.